potřetí se konal pod hlavičkou Meridy festival Bike Vysočina. V rámci něhož se jeli v pátek závody ve sprintu, sobotní cross country a nedělní maraton. Všechny tři disciplíny byly v kalendáři UCI zapsány jako etapový závod kategorie S1. Třetí závod českého poháru v cross country měl na festivalu Merida Bike Vysočina silnou mezinárodní účast. Hey, my name is Mary McConalog. Hola, soy José Antonio Armina. Hello, my name is Noga Golem. I'm from Israel. Jag heter Emil Lindgren, kommer från Sverige. Je m'appelle Cédric Ravanel. Mé nám je Robert Kipa. Sobotní dění na novém okruhu bylo rovněž třetím dílem národního poháru cross country. Trasa bardzo ciężka, techniczna. It's a great race. Le parcours était plus physique que technique. Já si myslím, že to je to nejlepší, co vlastně česká bajková scéna u nás nabízí, a dokladuje to, že to bude možná příští rok světový pohár. Dopoledne patřilo tradičně mladým závodníkům. Junioři si to rozdali ve čtyřech regulérních a jednom zaváděcím okruhu. Rychle se vytvořila skupinka favoritů, ve které nechyběl žlutý dres lídra poháru Tomáše Paprstky, ale do útoku se jako první pustil Vojtěch Nipl. Závodník TJ Stadion Louny si vypracoval náskok, ale jeho smůla ho znovu dostihla. Kvůli technickým problémům musel ze závodu odstoupit a tempo začal diktovat Radek Polnický. Na cyklokrosového reprezentanta, který horské kolo sedlá teprve prvním rokem, se ale rychle dotáhl Paprstka. Tomu technický okruh skvěle seděl a jako jediný si mohl dovolit v jedné ze sekcí skákat klády dokonce po dvou. Tomáš Paprstka zvítězil s více než minutovým náskokem před Radkem Polnickým. Bronz vybojoval Pavel Skalický. Tady ty technické pasáže rozhodly, protože jak jsem viděl, tak tam kluci hodně ztráceli, někteří tam aj spadli, takže já jsem měl bez problémů, žádnou chybičku jsem neudělal. Mezinárodní konkurence v závodě žen slibovala v pohárovém klání atraktivní bitvu. Klasické české startovní pole s účastí Terezy Huříkové oživila Američanka Mary McConnellou, Polka Anna Šafranec, francouzská mistryně Cécile Ravanel, Slovenka Jana Štefková, několik Maďarek a dokonce i tři závodnice z Izraele. Stejně jako v juniorech už první kolo na technicky náročné trati hodně napovědělo. 29-palcová kola svého titanového Sevnu totiž pořádně roztočila právě Mary McConnellou, sedmá žena olympijského závodu v Pekingu. 39-letá rodačka ze San Francisca rychle odjela svým soupeřkám a závod vyhrála prakticky stylem start-cíl. Fantastic. A very technical course and I wasn't very familiar with it the first lap because I only did like a little bit of training on it to save my legs for the whole stage race. It's a really excellent course. I could see it being an amazing World Cup course. I would love to come back here for a World Cup next year, so that's my vote. Velmi dobře si vedla také Tereza Huříková. Na Vysočině se od začátku pohybovala na druhé příčce. Nejprve společně s Anou Šafranec, ale tu pak nechala za svými zády a hnána fanoušky směřovala za stříbrem. Tohle bylo pro mě takový uvolněnější a od startu jsem cítila, že dneska se mě pojede dobře. Nejhorší kopec pro mě byl tam naštěstí, kde bylo nejvíc fanoušků, největší kotel. Třetí příčku udržela Anna Šafranec. Je trasa super i může být poharem světa. Cécile Ravanel dojela na místě čtvrté. L'organisation est vraiment géniale, mais ça manque un peu de technique pour faire la différence en descente. Ermida, Kulhavý, Van Holtz, Lindgren, ale také Škarnicl, Ulman nebo třeba český mistr Pavel Boudník. To byla jména, která slibovala velmi dobrou podívanou na závod elitních mužů. Jenže kdo čekal nějaké drama, asi byl už v prvním regulérním kole ze šesti překvapen. To byla totiž chvíle, kdy se ze sedla zvedl Jaroslav Kulhavý a odjel. Čtvrtý muž světového poháru na nic nečekal a pustil se do útoku. Papírově největší soupeř José Antonio Ermida totiž pokazil start a v úzkých sekcích se pohyboval až za desátým místem. Za Kulhavým se vydali Jan Škarnicl a Rakušan Christoph Soukup, ale byl to boj už jen o druhé místo. Kulhavý prostě na domácí půdě není k poražení. Během těch prvních dvou kopců jsem tam zůstal, nechal jsem tam velkou a hnedka jsem si vybudoval menší náskok a v té technice jsem to pak držel. Čekal jsem, že vlastně Ermida pojede hodně dobře, hlavně jsem se obával jeho a myslel jsem, že si to rozdáme, ať už dneska nebo o celkový prvenství, ale teďka na něj mám, myslím si, že docela náskok, takže zítra, když budu mít štěstí, tak doufám, že to udržím. Po jednom zaváděcím a šesti regulárních kolech si přijal pro třetí vítězství v českém poháru za sebou. Na trati pobyl díky omezenému vysílacímu času přímého přenosu České televize 1 hodinu 35 minut a 34 vteřin. Diváků okolo technických sekcí bylo opravdu hodně.
Na trati viděli i výborný výkon Jana Škarnicla, který se v průběhu závodu osamostatnil na druhém místě a do cíle dojel s minutovou ztrátou. Do kopců se dokonce zdálo, že Jardu stahuje, neboť se mu podařilo jeho náskok stáhnout až na 15 sekund. Ale Jarda si nakonec první místo pohlídal. Krásný dárek v podobě třetího místa a skalpu několika zahraničních hvězd si ke svým 26. narozeninám udělil Matouš Ulman. V posledním okruhu udolal i Španěla Ermidu, na kterého zbyla česká Brambora. The level in Czech is going up and up every year, you know, in the past we could come more or less as a joke, but now it's not anymore a joke. I made a small mistake in the start, you know, and I suffered from the beginning. That's true. In the end, I came back and then I finished fourth position, but it was not enough to be in the front position. Švédský biker Emil Lindgren byl dalším v cíli, pátý. Po zlomenině ruky z houfalize si nevedl špatně. Bajková rukavička byla tedy hozena a záleží na Mezinárodní cyklistické federaci, zda v Novém Městě na Moravě budeme moci příští rok sledovat kompletní světovou špičku.